Další disciplínou je karaoke. Japonský perikomo. Znáte ho? Zní to hrozně, ale originál není o nic lepší. Jenže neuspěl a je vyřazen. Ale no tak, už běž. Možná, že se chytíš v nějaké jiné show. A ještě za odměnu pomazání obličeje. Mami, to jsem ale dopadl. A v tom má pravdu. Vítej v klubu. Docela to ujde. Už to byly horší. Text, volně přeloženo, je o neobyčejně silných větrech. A vypadá to, že by s těmi větry mohla uspět, aspoň podle prvních reakcí. No jo, zejména refrén byl prý hezký a sklízí pochvalu. Ano, ano, je to pochvala. Bezesporu se líbila. Občas si tu ale stejně připadám jako v Jiříkově vidění. Vy ne? Tak hochu, nestyď se a dej do toho všechno. Dámy a pánové, to bylo ohromující. Všichni se přidávají. A pozor, žiry není moc spokojená. A on pro jistotu utekl. Moudrý krok. A my jdeme dál.